Dobrý den, máte knihovnu? Mohla bych ji vidět? Nějaká by tady byla, pojďte dál. Knihovnu jsem začal budovat, dá se říct, už od toho útlého věku, protože pro mě to byla vyloženě potřeba. Potřeba psychická, doslova i fyzická potřeba to byla. A ono taky bylo, mnohé ty knihy nebyly úplně dostupné a těžko se scháněly. Čili pro mě to byl i takový bojový úkol, jestli to konečně člověk dosáhne nebo ne. A samozřejmě pozvolna to narůstalo, tohle je pochopitelně jenom úplný zlomek. Knihovna je součástí mého života, mé práce. Já se k některým knihám vracím, protože i různý pohled v různé době najednou přináší jiný úhel, přináší jiný pohled. No tak tady jsou různé monografie, ať už českých nebo zahraničních malířů, sochařů. Zde k tomu ještě přistupují takové ty věci další, jako jsou architektura a historie. Zde je více kunzistorie, potom a takové ty věci strany urbanistiky a dalších věcí. Tady se to týká více historie, včetně, já nevím, třeba politiky některé a tady je celá řada poezie. A já mám ještě poezii jinde, protože poezie spolu se zbrojním designem a i filmem a takovými věcmi je pro mě jako inspirace. Zabývám se hudbou, to je moje druhá nebo první, jedna polovina. A k tomu pochopitelně člověk potřebuje také znát všechno, co je potřeba. Tady vlastně i pracuju. Nyní jsem dokončil a je před premiérou skladba, která je taková zpráva o stavu světa. Tadyhle vlastně za mnou je knihovna, která je věnována pouze hudební kunzistorii. Dát dohromady knihovnu z hudební kunzistorie v zemi, kde se neustále muzikologie zabývala převážně, když už teda vůbec, tak Bedřichem Smetanou, nic proti němu, mám ho rád, a pár ještě lidmi, ale tím to končilo víceméně. Tady sehnat vůbec dohromady dát jako takovouhle kunzistorickou, jaksi muzikologickou záležitost opravdu nebylo lehké a je to takové moje vítězství určité. Tato kniha, česká malba gotická, vznikla za druhé světové války. Je to taková odpověď okupantům německým, že české umění je velké, svébytné a že jsme měli minulost, na kterou lze být hrdi. A je to krásná i rukodílná práce, počínaje vazbou, tiskem. Například tady je ten mistr Vyšebrodského oltáře, jak je i vyjádřeno to zlato. Ta grafika, ty barvy, jak odpovídají, že to není nějaká utopie, jak se často v dnešní době dělají ty knížky. Prostě ta tiskařská práce byla tenkrát, když chtěli, tak opravdu na neuvěřitelné úrovni. Tahle ta knížka mi potěšila, tu jsem dostal v 9 letech. A je to takovou popularizačně naučnou, vždycky je tam reprodukce a vedle toho je povídání. A povídání nejen o tom tvůrci, ale koho potkal v té době, co se mu stalo. A vždycky jeden obraz je tam, například tady je Masaccio a tady je pojednání, že Masaccio vlastně žil v době, která se kryje třeba, když bylo Masacciovi 14 let, tak upálili mistra Jana Husa třeba a tak dále. A je to to vědomí té souvislosti. Pro mě jedna z takových knížek, takové té tvůrčí etiky a přístupu k těm věcem, je pro mě Kámen a bolest Karla Schulze. Co věta, to filmový záběr. Ten jazyk je neuvěřitelný. A co na tom, že kniha o Michelangelovi, který je ještě v renesanci, byť Michelangelo otvírá baroko, ale vlastně to barokní pohled na toho Michelangela, všechno, jak je to tam napsáno a ten úžasný jazyk, ale především ta tvůrčí etika, ten přístup k té práci, k tomu dílu. Já myslím, že tohle to člověka formuje a proto mají knížky smysl.